Takže ahoj, já vás po dlouhé době opět vítám. Já vás po dlouhé době opět vítám z auta, protože přece jenom ta akustika je tady mnohem lepší než u mě ve studiu, kde je echo. Chápu, je to studio, nemělo být, ale je. Nicméně dneska já bych vám velmi ráda sdělila příběh opět z mého života, osobní zkušenost, život napsal sám a vlastně pravý důvod, proč už 4 roky žiju v Mexiku a ten pravý důvod, proč jsem se v Mexiku vlastně vůbec ocitla. Za jakých okolností to bylo a co se v mém životě dělo, protože tenkrát jsem to neřekla vůbec nikomu, ví to opět pár lidí mých nejbližších, který napočítám na prstech, takže nikdo nikdy vlastně ten pravý důvod nevěděl a já bych ho dneska chtěla sdělit, protože v tom příběhu je ukázaný strašně moc krásných těch životních lekcí a to, co si z toho můžeme vytáhnout a jak když přijímáme věci tak, jak jsou, tak vlastně můžou být ty nejlepší, o kterých se nám vůbec nikdy nezdálo. A opravdu, když nás Bůh někde chce na nějakém místě, tak udělá opravdu všechno pro to, i v tom fyzickém světě a ve vašem životě, abyste na tom místě, kde on vás chce, byli. Takže já to nebudu dál napínat a ponořme se do mého příběhu. Takže budeme muset trošku jít zpátky do minulosti a psal se rok 2019, konec roku a já samozřejmě žila v Americe, už jsem vám ten příběh nějaký z té Ameriky říkala, jak víme tady na YouTube, takže já jsem měla vlastně veškerý svůj život tam, měla jsem tam auto, měla jsem tam bydlení, měla jsem tam všechny svoje věci, měla jsem tam přítele, takže vlastně celý můj život se odehrával tam. Nicméně nastal rok 2020 a všichni víme, co se ve 2020 odehrávalo v našich životech a já vlastně přiletěla těsně předtím, než oni tenkrát vlastně zavřeli hranice, díky víme čemu, nechci to tady říkat, díky víme čemu. A já vlastně se vrátila do Česka a už jsem se nestihla vrátit zpátky do Ameriky. Zavřeli hranice, nepouštěli nikoho, takže já vlastně jsem byla nucená přijet samozřejmě tu situaci, být v Česku. Myslím si, že všichni jsme trošku s tím nějak bojovali ze začátku, že jsme vůbec nevěděli, co bude, jak bude. Já jsem taky nedokázala říct, když se vlastně do té Ameriky vrátím, do toho svého domova tenkrát. A po vlastně 9 měsících s tím, že opět pořád neotvírali ty hranice v Americe a já už jsem nevěděla vlastně, co dělat. Prostě těch 9 měsíců opravdu bylo dlouhých. I vlastně skrz hlavně ten vztah byl na dálku a bylo to prostě dlouhý. Už jsem chtěla zpátky, já vím, že jsem fakt jako v podstatě za každou cenu hrozně chtěla do té Ameriky odletět. A já jsem si samozřejmě tenkrát neuvědomovala, jak ten čas v tom Česku byl pro mě důležitý a proč jsem vlastně uvízla v tom Česku a ne v té Americe, protože já jsem si tenkrát rozmýšlela vlastně, že neodletím a potom, když jsem odletěla do toho Česka teda nakonec, tak jsem vlastně ještě přemýšlela, že odletím dřív, než ty hranice zavřely, ale já jsem, teď se budete smát, ale vlastně mě přítel říkal, pojď, ještě to stihneš, že hned koupím letenku, zítra odletíš a já jsem byla tak přesvědčená, že oni to nezavřou prostě na měsíce, že já mu říkám, ne, já nemůžu, já mám příští týden vlasy. Takže já vlastně díky vlasům jsem do té Ameriky neodletěla předtím, než ty hranice zavřely. To byl můj důvod, proč jsem neletěla. Nicméně po těch 9 měsících jsme našli cestu a to takovou, že vlastně tím, že my jsme byli v té červené části toho, kdy my jsme byli jako nebezpeční skrz tu nemoc, co tady byla a nemohli jsme cestovat, tak vlastně Amerika nás měla zakázaný jako stát, ale vlastně řekli, že pokud, jdeme tomu my Evropani, poletíme do Mexika, kde vlastně oni měli zelenou část, takže mohli v Mexiku přijíždět do Ameriky a zpátky, tak vlastně když budu 14 dní v Mexiku jako v karanténě, tak vlastně pak budu moc přiletět do státu díky tomu, že jsem se 14 dní někde jinde karanténovala. A takže vlastně já jsem řekla, OK, proč ne? Takže jsem se zbalila, víceméně do 2 týdnů se všechno tak rychle událo a s tím, že vlastně budu 14 dní v Mexiku, v Cancunu a pak přiletím jenom 2 hodinky odtam do Atlanty, do Ameriky, kde na mě bude můj přítel čekat. Odletěla jsem do Cancunu, ještě vlastně to byl tak strašně spontánní nápad, kdy já jsem vlastně teda říkala vlastně, ale já tam budu sama, takže jsem jako plánovala těch 14 dní v tom Mexiku, v tom Cancunu, kdo by si samozřejmě stěžoval v Cancunu, být sama. A potom jsem napsala, tímto zdravím moji nejdražší kamarádku Karolínku, napsala své kamarádce Karolínce, která je můj takovej travel buddy a je vždycky
pro každou srandu a spontánnost. Takže já jsem mi napsala 3 dny před letem, jestli by nechtěla náhodou přiletět za mnou do Mexika, do Cancúnu, že by se mi to hodilo, abych tam nebyla sama. A moje zlatá Karolinka přiletěla. Takže nakonec jsem vlastně tam byla s kamarádkou, takže to byl vlastně krásný, super užitý čas, 14 dní víceméně dovolené, za který jsem hrozně moc vděčná. Tam vlastně bylo poprvé, kdy já jsem se do Mexika zamilovala úplně poprvé. A ten Cancún úplně, Cancún vzal celé moje srdce, já už to tady říkám 4 roky každému, že Cancún má celé moje srdce, protože ten vibe toho a to sluníčko, to moře, všechno prostě dohromady, to má úplně krásný vibe a atmosféru pro mě. Takže tam byla moje zamilovanost do Mexika. Nicméně, po 14 dnech vlastně nadešel den D, kdy já měla odlítat do Ameriky z toho Cancúnu a já si pamatuju vlastně tu noc předtím jsem seděla s Kájou na balkoně a cítila jsem takovej kámen v břiše a já jsem tak jako to snažila vlastně se s tím bojovat, říkám, ne, to ti tam hází strachy a ego vůbec tam nic nedávej, já se samozřejmě vrátím k tomu, co mě přesně v té hlavě jelo. A takže říkám, ne, všechno bude v pohodě, vůbec nic nenamluvej a potom vlastně další ráno, v 6 ráno jsem odletěla z hotelu, rozloučila jsem se s Kájou a jela jsem na letiště. Na letišti probíhalo všechno parádně a já jsem ten typ člověka opravdu, že pokud všechno vlastně na jakékoliv cestě, na které jdeme, jde v pořádku a smooth a jednoduše a hladce a vlastně všechno tak klape a zapadá, tak jdeme po správné cestě. A pokud tam jsou nějaký, začnou být zádrhely a jsou vlastně v každé situaci, když jsou malí, ale jsou opravdu v každé situaci za sebou, tak nám to možná naznačuje, že něco trošku úplně nejdeme správně, možná je třeba potřeba se trošku posunout doleva, doprava, záleží. A vlastně na tom letišti šlo všechno strašně hladce. Říkám, no tak super, úplně bomba, prostě odletím bez problému. A vlastně ta moje intuice, co na tom balkoně mě říkala, vlastně něco ve mně říkalo, hele, oni tě možná tě jako nepustí, budou ti dělat problémy, budete takový a vlastně já jsem si to strašně jako ne, zase tam dáváš strachy, protože myslím si, že každý, kdo byl v Americe víckrát nebo měl vízum, tak víte, jak oni jsou vlastně na tom imigračním. Není to vůbec příjemný proces, i když máte všechny víza, všechny papíry v pořádku, tak dokážou vás hodně vypsychovat a znám spoustu případů, kdy opravdu jako lidi byli otočení bezdůvodně, aby je odletěli zpátky, nechtěli je pustit. Takže když slýcháváte tyhle věci, když tam žijete, tak máte prostě ty strachy pořád a já samozřejmě neměla zelenou kartu, takže furt se na vizu a furt se v takovém tom ohrožení, že vás vlastně jako někdo nemusí pustit, že jo, když tam máte ten domov, tak je to takový o to víc horší, protože jedete domů, jakoby. A takže jakoby nechtěla jsem si tam vůbec dávat tyhle strachy, jenže to tak bylo strašně silný, opravdu ta intuice jakoby možná něco mě chtěla jako naznačit. No a já všechno na tom letišti šlo skvěle, vlastně tam už máte takovou kontrolu, kde vám dají ze zadu pasu takovou nálepku, že jste prošli jako tou security, že můžete letět do Ameriky, jáda. No a když jsem vlastně už jako byla v tom letadle, tak jsem si uvědomila, že všichni jsou vlastně Američani v tom letadle a já jsem byla jediná cizinka. No a když jsme vlastně jako přiletěli, to byly 2 hodiny letu, všechno šlo v pohodě, krásný, uteklo, já se těšila. No a když jsme vlastně jako přiletěli, tak když jdete na to imigrační, tak tam jsou řady pro Američany, že jo, kdo vlastně jsou normální, jak se to řekne, občané, a pak samozřejmě pro ty imigranty. No a já teď jsem stála u té řady a teď většinou, kdo byl v Americe, ať už jste v New Yorku, v LA, kdekoliv, tak na Miami, tak to imigrační je opravdu dlouhý. Většinou prostě ty řady jsou hodinový, je to strašně jako dlouhý proces. No ale nicméně, já tam byla sama. Já jsem se ocitla na tom letišti u té imigrační řady a naprosto sama. Tam nebyla ani noha, všichni Američani šli do té řady občanů a já jsem tam stála sama, jak Alenka v říši divu, co se to děje. Takže mě proběhla hlavou myšlenka, tak teď to půjde buď velmi dobře, anebo úplně špatně. No, takže já jsem vlastně došla k tomu officerovi, tam k tomu celníku, nebo jak to mám říct, imigračnímu a klasika, dáte pas, že jo, se vás zeptají, proč jste tady a já, vlastně můj důvod byl, což byl pravdivý, že jedu za přítelem, kterého jsem neviděla 9-10 měsíců a že vlastně jedu za ním na měsíc. A on dal se mě další otázky a další. A samozřejmě já jsem měla cestovatelský vizum, což vlastně je na 10 let, ale každých 6 měsíců z té Ameriky musíte odletět. Kamkoliv, může to být jenom na 24 hodin, to je největší paradox, ale prostě nemůžete přesáhnout těch 6 měsíců, tu lhůtu, kterou máte u toho viza. A já jsem to nikdy nepřesahovala, když jsem tam žila, vždycky jsem odcestovala zpátky do Česka, protože jsem stejně chtěla vidět svoji rodinu. Byla jsem 3 týdny, měsíc v Česku, pak jsem odletěla zpátky, takže tohle nebyl problém. Ale co je problém pro ně, když vám to teďka řeknu s informacemi, které vím,
je vlastně, když oni vidí, že vy máte hodně jakoby těch entries, těch vstupů do té země a jste tam dlouhou dobu a jste tam na cestovatelském vizu, tak si říkají, jak tam zůstáváte, kde bydlíte, toto. A vlastně jako začnou hodně otázky, po kterým jim není ani hovno. Po kterým není vůbec nic, ale prostě Amerika, budou dělat všechno složitý, prostě klasika. A tohle vám já říkám opravdu ze své zkušenosti, kdy jsem tam 6 let žila. Zažila jsem spoustu věcí, ať už jsou to imigrační, všechno možné, takže vám to říkám ze své zkušenosti, ne, že bych si to někde načetla nebo slyšela, ale opravdu ten proces imigrační je náročný, nemusí být vždycky, ale dělají to složitý zbytečně. Takže vlastně on se díval do těch mých vstupů a toto a ptal se mě ještě nějaké otázky. No já jsem tak furt stála a úplně jsem cítila v sobě tu nervozitu, kterou jsem jako asi nikdy neměla na tom imigračním. Říkám, pane bože, proč to tak nervózní? A furt si říkám, to bude dobře, v klidu, to bude dobře, to bude dobře, to bude dobře. No a on říká, OK. Tak a teď jsem si myslela, že mi dá jako to razítko do toho pasu a pustí mě a říká, dal můj pas do obálky, říká, já tě budu muset poslat ještě jako za jedním jako officer, za jedním ještě jako úředníkem. A já vím, co tohle znamená. Tohle je hrozný. Jako kdykoliv vás pošlou za tím vlastně jako druhým úředníkem, tomu se říká secondary inspection, kdy vás jako prohledat víceméně, tak je většinou jako nějaký trouble. Něco se jim nezdá, nebo prostě oni se rozhodli, že vy se jim nezdáte a chtějí vás prostě, jo. To jakoby je taková psychologická hra, kdy opravdu oni vás tak vypsychují, aby vlastně vy jste řekli i věci, které vůbec nejsou pravda. Jo, prostě to je klasická taktika, i policie v Americe je legální pro ně lhát, oni můžou lhát, aby dostali ty informace, které potřebují. Takže je to velmi taková špinavá hra, ale dobře, v tomhle Matrixu žijeme, takže I guess musím hrát s něma. No a posledně s tím úředníkem, policajtem, nebo jak to máme nazývat. No a vlastně jako když to začalo, tak já jsem si říkala, jo, tohle bude hladce v klidu, prostě se tě chci něco zeptat. Ještě ten vlastně jako ten imigrační byl ještě takový, že jsme vtipkovali, jo, ptal se něco dělám v Česku, říkám, jo, já jsem učila tancovat a toto a on ještě, jestli jsem dobrá, a prostě srandičky, tak říkám, super, to bude v pohodě. No a ze super a v pohodě to přišlo na 4 hodiny stání u něho, vyspovídání, do mobilu chození, a kolik mám peněz, kolik mám karet, kde jsem žila v Americe, kdo mě sponzoroval, proč jsem tam byla, bla, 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 v Česku tohle, jak přítel je starý, kolik mu je, co pracuje, co dělá, všechno. I kdyby vám řekla, že mě to takhle jako stripnul a takhle zhodil celý můj život, tak přesně takhle. Takhle proslovoval celý můj život, včetně mobilu, což mě třeba přijde úplná jako invaze osobního prostoru, minimálně, tak když to řeknu, protože oni vám dám takhle papír, který jako říká, že oni mají právo vám jít do mobilu, ale oni nemají. A to já samozřejmě v té době, v té chvíli vůbec nevěděla. Já jsem nikdy neměla problém s právem a s nějakýma legálníma věcma, takže pro mě tam stát a být v podstatě jak na výslechu, což oni vlastně se k vám tak chovají, když vůbec se nic neudělali. A vlastně ten jako jeho pointa vlastně byla to, že mu se něco nezdálo v systému, a řekla mě, že mě dneska do té Ameriky nepustí. A že teďka následující jako hodiny ukážou, jestli jako jak tu Ameriku odjedu z té Ameriky. Jestli odjedu jenom, že se můžu vrátit za 24 hodin, jestli mě vyhodí na 5 let, na 10, na 20, nebo jestli se nevrátím nikdy. A teď vlastně on jako se mě jako chtěl ptát, jako kde jsem pracovala, co jsem pracovala, jestli jsem pracovala. Chtěl ze mě vytáhnout věci úplně ze všech stran a opravdu mě vypsychovat. Teď si představte, že někde jako stojíte 4 hodiny, jo, v nepříjemném jako prostředí, kde vás někdo fakt vyslýchá, lustruje vás, když jste nic neudělali. Úplně si říkáte, co se to děje? A já jsem se nikdy tak strašně asi jako nemodlila, jak v tu chvíli, protože opravdu, vemte si, to nebylo jenom, že vás nepustí nikam do země, kde vás po případě vyhodí, kde jste jeli na návštěvu. Já jsem tam žila, já jsem tam opravdu měla celý svůj život, několik let už. A jako představa toho vlastně, kdy ta Amerika opravdu odmala byla pro mě tenkrát strašný sen tam žít, být, dokázat něco, což se spoustu změnilo teďka, ale opravdu můžete se zeptat kohokoliv, kdo mě zná dlouho, od mládí, že jsem vždycky říkala, po maturitě, až odmaturuju, tak odletím do Ameriky, pak se to stalo dřív, odmaturovala jsem v Americe, takže pro mě to bylo strašně jako citová záležitost. A teď představa, že vám to někdo veme takovýmhle způsobem, byla opravdu hrozná, takže já jsem se tam modlila. No a po 4 hodinách výslechu, lustrování, vlastně pak přišel nějaký i další imigrační, že se jako můj přítel na mě ptá, že na mě čeká, takže vlastně ještě jako s ním pak nějak volali tohle. A kdybych já tohle, co vím teďka, věděla tenkrát, tak první co se mě zeptal na první otázku, že chci právníka, protože v
tomu se vrátíme proč, ale bylo by to určitě, že se s nima nechci bavit, že chci mít právníka. A po 4 hodinách mě řekl pan officer, předložil mi papíry, že mě vyhazují na 5 let a že vlastně 5 let nemůžu přijet do Ameriky. Důvod víceméně žádný. Ten důvod byl z vytažených odpovědí země překroucených, aby si nějaký důvod vytvořili. A vyhodili mě na 5 let. Takže 28. září roku 2020 já jsem byla vyhoštěna ze státu a ten den se mě naprosto změnil celý svůj život. Úplně, jak kdyby někdo takhle strhl celou oponu a já začala pomalinku, velmi pomalinku, ale jistě vidět věci, které já jsem potřebovala vidět a hlavně v sobě. Spoustu věcí, ke kterým jsem byla slepá vlastně celý ty roky, třeba co jsem žila v té Americe. A když se vlastně tohle stalo s tím, že přítel tam na mě čekal 2 hodiny, 3 hodiny, než vlastně zjistil, co se děje, s tím, že vlastně my nevíme, kdy se vůbec uvidíme, protože já jsem vyhozena na 5 let, nemůže se cestovat, on neměl v té době pas, protože se něho žádal a víme, jak všechny tady ty úřední budovy by trvaly a úřední věci trvaly víte v čem, tak vlastně neměl pas, takže to bylo otázka úplná, co se teď bude dít. Kdy se uvidíme, rozejdeme se, co se bude dít, jak to všechno bude. A můžu vám říct, že asi to byl nejtěžší. Já bojuji s tím, jestli to, co se stalo s těma penězma v té Americe, nebo tohle bylo jako nejnižší takovej point v mém životě, kdy opravdu asi tenhle, protože jsem měla pocit, že nejenom část života, jak s těma penězma třeba, když mě ten pán oskemoval, ale tohle byla opravdu jako celý můj život strhnutý. A já jsem vlastně poprvé v životě vůbec nevěděla, co já budu dělat. Protože celá moje budoucnost a všechno bylo naplánováno v Americe. A najednou vám vlastně to takhle někdo veme, vy nemáte ani, máte pocit, že nad tím nemáte žádnou moc to změnit. To bylo opravdu z velmi těžkých okamžiků v mém životě. Já vím, že jsem nebyla schopna to zavolat tomu příteli na té imigrační, protože oni nechcou, abyste měli mobily. Potom vlastně, jak mi teda dal ty papíry, já jsem je podepsala, vlastně jsem ani nevěděla, co podepisuju, protože mě nechal podepsat elektronicky, takže já jsem nevěděla, co on napsal těch papírů, než potom, až to vytiskli s mým podepsaným podpisem. A což je, tady jenom dám vsuvku, nelegální velmi. A pak mě vlastně potom poslali do takového čekacího jako roomu a tam jsem čekala zhruba 2 hodiny, koupili mi letenku zpátky do Vídně, posadili mě na letadlo a já jsem odletěla zpátky do Vídně domů. A vlastně já si pamatuju, když jsem byla v tom letadle, tak já jsem celý let probrčela, pak jsem usla a když jsem se probudila, tak jsem si myslela, že to byl celý sen. Úplně jsem byla zmatená, co se děje, ještě jak jsem v tom letadle byla, jste ve vzduchu, úplně vy nevíte ani, kde jste, nad čím jste. A opravdu to byl tak strašně těžký moment, vlastně i říct to tomu tenkrát, tomu přítelovi, protože to se fakt jako vám změní tak strašně celý svět, že vy vlastně vůbec nemáte kontrolu na tu svou budoucnosti, vůbec nevíte, kam půjdete, kam vás to zavede, co se bude dít. Je tam strach, je tam úzkost, je tam všechno jako možný nahromaděný. A myslím si, že i tam vlastně byl poprvé jako moment, kdy ty moje potlačené nahromaděné emoce za ten můj celý život se otevřely a já byla schopná je ventilovat ven přes tuhle situaci, ale i prostě tu minulost jsem byla schopná konečně dát ven ze sebe. A já si pamatuju, jak letuška za mnou v tom letadle přišla a ptala se mě, jako jestli jsem v pohodě, protože mě opravdu viděla ubrečena, jsem měla úplně oči napuchlý a já říkám, ne, ale budu. A úplně nejzlatější paní pak mě tam donesla úplně sváču a vodu a to strašně se hezky o mě starala, takže bylo krásný, že takový vlastně anděl strážný po takové trošku traumatické situaci byl tam se mnou. A potom, když jsem vlastně doletěla do Vídně, tak i tenkrát vlastně ještě se nemohlo přijíždět přes hranice, takže mě moje kamarádička Terezička nemohla vyzvednout a já jsem si ještě musela pak bukovat. Ona mi, myslím, zabukovala jízdenku na autobus. Já jsem fakt byla úplně mimo. Já si tu cestu tak pamatuju matně, kdyby přesklo, protože já jsem fakt byla úplně mimo. A pak jsem ve Vídni nasedla na autobus, jela jsem do Brna, kde mě vyzvedla moje kamarádka Tereska, tam jsem se jako úplně zasypala, já jsem měla takový nahoru dolů, kdy jsem byla chvilku v pohodě, protože jsem byla v tom šoku a pak vlastně ta realita mě hitla a to bylo, když jsem opravdu jenom potřebovala ty emoce, ten pláč ze sebe dát. Takže jsem si ji trošku zasypala do ruk a odjela jsem domů zpátky k mámě a
tam jsem se taky zasypala znova, protože fakt já vám říkám, to bylo, představte si, že vám teďka, co máte v životě, někdo takhle veme a vy nemáte ten domov, který jste měli, nemáte jakoby něco jste si vybudovali, takhle vám to někdo vzal a hodil za hlavu. Jo, takže fakt to bylo jako velký úder do mýho srdce, veliký. A já vlastně si to fakt, jak jsem řekla, pamatuju matně, pak jenom vím, že myslím, Tereska u mě i spala a pak si pamatuju, jak jsem se probudila ten další den z toho. A opět, zase jsem si myslela, že to byl jenom sen. A teď jsem si uvědomila, kde jsem a co se stalo. A v obyváku byla máma, moje teta a Terka. Myslím si, že i ségra tam byla možná, teď si nejsem jistá. A já jsem vylezla z toho pokoje a jenom pamatuju si teď tím pohled, jak se na mě podívala a dala mě jenom ten pohled, že ten soucit a toho, jaký to pro mě musí být. A to já jsem se znova sesypala. Já jsem vůbec jako nemohla ani o tom pořádně mluvit. Já jsem fakt jako měla strašný emoce v sobě nahromaděný a potřebovala jsem si to vyplakat. A potom jsem vlastně asi po těch 48 hodinách začala to nějak procesovat i vlastně tím, že s přítelem jsme se o tom začali bavit jinak a řekli, najdeme cestu, hele, tohle není konec a šli jsme opravdu do toho pozitiva, do toho, neposedeme se z tohle. Ano, stalo se, je to na prd, ale my se z toho neposedeme, prostě najdeme cestu. A opět, díky tomu, díky té perspektivě, kterou jsem tam byla díky Bohu schopná dát, že jsem nezůstala v tom, že teď se mě celý život zhroutil a co budu dělat, tak si myslím, že mě opravdu pomohlo najít tu cestu velmi rychle, o které budu za chvilku mluvit. Ale bylo strašně důležitý se vyplakat. Tady vidíte, kolikrát jsem vám řekla, že jsem se zhroutila za těch 48 hodin a to je v pořádku dát ty naše emoce, ty pocity, které máme z těch situací a věcí nebo z lidí ven. Je to hrozně důležitý. Ale zároveň vědět i v té chvíli, že nemůžeme v tom zůstávat, musíme se koukat na lepší zítřky a hlavně, že tyhle věci se opravdu dějou pro naše nejlepší dobro, i když to v té chvíli, věřte mi, vůbec nevypadalo. A já jsem vlastně volala i s tátou, když jsem byla v Amsterdamu na letišti, jsem čekala na poslední let a samozřejmě opět ubrečená, plakala jsem a táta mi říká, ty víš ale, že se to děje z nějakého důvodu a že vůbec teďka nevidíš, co se pro tebe chystá, jak skvělý to bude. A já samozřejmě vím, ale teď jsem v tomhle. Takže teď jsme se nedávno o tom s tátou bavili a smáli tomu, jak opravdu, když se podíváme teďka zpětně po těch několika letech, jak opravdu kontrast toho, proč se to stalo, je opravdu veliký, který samozřejmě řeknu za chvilku. Ale bylo to hodně náročný, asi jsem si neprošla ničím takovým velkým emočním, šokujícím, protože to byl zásah do všeho v mém životě, za který teďka jsem neskutečně vděčná a nevyměnila bych to ani za nic, i přesto, že to bylo velmi nepříjemné, ale o tom to je prosedět si ty nepříjemné okamžiky, věci, aby jsme se dostali na tu druhou stranu za těma krásnýma, úžasnýma věcma, který prostě občas bohužel musíme projít tou bouřkou, aby jsme se naučili, aby jsme se posílili, aby jsme vlastně věděli, co opravdu chceme v tom životě. A to je právě tahle zkušenost, která mi to strašně ukázala. Já bych vůbec bez té zkušenosti nebyla opět ten člověk, který jsem dnes, takže si toho moc vážím. Nicméně vlastně tohle se stalo na konci září, pak celý říjen a listopad jsem byla v Česku, řešila jsem, co budu dělat, volali jsme s právníkama, jak nám můžou pomoct, tam nebyla cesta, nebo nevypadalo to, že úplně bude nějaké řešení a něco, vždycky byl nějaký zádrhel, takže já jsem jako pochopila potom velmi rychle, že OK, takže tudy cesta nepovede na chvilku a budu muset opravdu najít jinou cestu, jak s tím vlastně přítelem se uvidíme, protože o to vlastně v té chvilce nejvíc šlo, ne úplně o to, že ten domov jsem tam měla a ty věci, ale o to, že mám vztah samozřejmě, který je na druhé straně světa a jak to uděláme, jak to zachráníme, jak to vymyslíme. A vlastně potom nám došlo, že tím, že je Mexiko otevřený a je velmi vítající pro lidi z celého světa i v těch časech, které byly, tak vlastně tím, že ta Tijuana, ve které teďka jsem a žiju, tak je hned na hranicích San Diego, což znamená vlastně, že je to nějakých z LA 3 hodiny na přejížďku semka a je to velmi easy a jak jsem řekla, i když přítel neměl pas, tak vlastně tady se mohlo přejíždět i na občanky, takže to byla vlastně ideální situace s tím, že teda on by přijel, já bych přiletěla do té Tijuany z Česka a viděli bychom se na měsíc tady spolu, hlavně aby jsme si prostě užili nějakou dobu spolu a pak jsem měla zpátky po měsíci do Česka odjet. Takže já jsem si vlastně pak šla koupit letenku do Mexika, do Tijuany a samozřejmě můžu vám říct, že když si vygooglujete Tijuanu, když si napíšete do Google Tijuana, tak tam vyjde, že je to nejnebezpečnější město na světě.
Nevím proč, prostě média klasický. A když jsem si to přečetla, když jsem si tu letenku koupila, tak říkám, to mě jako někdo okrade na letišti hned, jak přijedu, nebo jako, jak to bude. Trošku jsem se bála, upřímně jsem se bála. Do čeho letím, říkám, ty vole, ono jako dobře, no, tak Tijuana, OK. No a vlastně let teda opět dlouhej, klasika, to už jsem teďka samozřejmě zvyklá, že jo, po takové době. A když jsem do té Tijuany doletěla, tak byla jsem trošku taková, co se bude dít, ale můžu vám říct, že hned v prvním týdnu úplně veškeré věci, co já jsem si přečetla na tom internetu, jaká Tijuana je, jak je nebezpečná, jak toto a tamto a všechno možné a violence, tak vůbec. Úplně Tijuana je pro mě za 4 roky jsem zde necítila nikdy, že bych nebyla v bezpečí, nikdy jsem se necítila ohrožena, ba naopak mám pocit, že jsem tady vždycky byla v bezpečí naprostým, neměla jsem strach ani pocit vyvolaný strachu. Takže úplně klasický takový jako strašidla, že na tom internetu jsou ve všem, nejenom v tomhle, ale ve všem, to je jenom důkaz dalšího toho, že opravdu ty média nás snaží vystrašit a ostrašit a limitovat nás a dá nám informace, které chcou, aby jsme jenom věděli, ale vůbec přitom ta realita je třeba úplně jiná. Myslím si, že to není jenom Tijuana, je to spoustu zemí na světě, kde nám se snaží vlastně říct a namluvit, že to je nějaká, je to nebezpečná, nejezděte tam, přitom ta země je úplně v pořádku. Takže samozřejmě každá země není perfektní, to vůbec nechci říct, ale není to tak, jak vlastně na tom internetu to bylo podaný mně, že fakt jsem si myslela, že budou stát se zbraněma a budou mě okrádat na letišti, jo. Takže úplně v pohodě. No a samozřejmě, jak teďka víme, začala jsem pak tady žít a důvod byl, že mě vlastně vyhodili z té Ameriky na 5 let, takže já jsem neměla jinou šanci, než se s tím přítelem vidět, nebo vlastně být nějak blízko té Americe, než té Tijuaně být. A můžu říct, že během vlastně toho prvního měsíce, co jsme tady byli, jsem si Tijuanu strašně zamilovala a Mexiko celý s tím, opravdu dennodenně jsem tu lásku k tomu Mexiku měla větší a větší. A z měsíce, vlastně to byly 2 měsíce jsem tady zůstala, no a z 2 měsíců to pak bylo, hele, proč tady nenajdeme bydlení a nezačneme tady žít. Přítel vlastně mohl v pořádku, když potřeboval pracovně přijet v klidu přes hranice, sice teda někdy tam byl 8 hodin na těch hranicích, ale mohl přijet, na rozdíl samozřejmě ode mě, která by nemohla lítat tak často, ale jak jsem řekla, v Česku mě jakoby nic nedrželo svým způsobem, protože jsem žila v té Americe, takže já jsem si mohla dovolit vlastně tam zůstat. A vlastně našli jsme si pak bydlení, apartmán, tady začali jsme spolu žít, měli jsme psa, máme pejsky, takže vlastně jsem začala ten život budovat novej tady v Tijuaně. A proč vlastně to bylo to nejlepší, co se mi mohlo stát? Mě ta Tijuana opravdu otevřela všechno, uzdravila, vyčistila, otevřela oči k věcem, který vůbec jsem předtím neviděla, necítila, nevěděla. A tou osobou, kterou jsem teď a to, co dělám a jak mě baví předávat lidem moje životní zkušenosti a vidět tam právě ty věci, ty životní lekce, které si z toho můžeme vytáhnout a každý to může aplikovat do svého života a nebo mu trošku třeba pomoct něčím, mě tak strašně naplňuje. A já vlastně bych tohle vůbec nedělala a nepřišla na to, kdybych já si vlastně nesklidnila a nebyla donucena v tom Mexiku být a opravdu Bůh věděl, co dělá, proč mě do toho Mexika měl dát, protože to Mexiko bylo strašně kouzelný a velmi uzdravující pro moji duši, pro moje srdce, pro to, kdo jsem. Mám pocit, že jsem teď vlastně tou pravou, autentickou já, kterou chci být, ten život, který chci žít ve všem vlastně, v té víře, v těch mých přesvědčeních, kterých teďka mám, jak se dívám na život, té perspektivy, jak dávám na situace, jak beru život, jak všechno přijímám tak, jak je, mě opravdu nejvíc naučilo tady v Mexiku, protože ta Amerika sama o sobě byla velmi náročná, já jsem byla nucena tam být víceméně v té mužské energii toho, kdy se musím o sebe postarat, musím řešit věci, práci, tohle, tamto, všechno možný. Takže to bylo hodně těžké a vlastně díky tomu, když řešíme tady tyhle materiální, fyzické věci, které jasně jsou normální, všichni řešíme, ale když opravdu je to nějakým extrému, tak zapomínáme právě na sebe. Zapomínáme pak na tu důležitou práci, která je ta práce na nás, vnitřně, uzdravování, jak vždycky říkám. Teď o tom úplně nechci mluvit, protože bych zase zašla víme kam, ale je to strašně důležité a mě to ta Amerika odpírala. Já jsem vlastně na té duchovní cestě byla už, ale nemoc vědomě v tom, že jsem to opravdu žila jako můj životní styl. Víc to bylo opravdu všechno do toho, té mužské energie, do toho goal-getter a zatím se honit a za úspěchama, abych něco dokázala. Bylo to opravdu tady tohle hodně mužský, což je v pořádku, ale ne v extrému, jak víme, všechno v rovnováze. A Mexiko mi otevřelo tu ženskou stránku věcí, tu kreativní stránku, to, že můžu být vlastně ženskou, že se můžu uvolnit, že můžu plynout s proudem, že
můžu být svá a objevovat ty vnitřní dary, které všichni máme a aby nám pomáhali v tom životě a být víc vědomá k životu, k sobě, k ostatním a opravdu Mexiko je tak strašně kouzelná a speciální záležitost pro mě, že já nevím vlastně, co víc říct, než to jenom úplně vyzvihnout do nebes. Samozřejmě, to vůbec neznamená, že to bylo lehký. Vůbec, jako život tady sám o sobě taky není lehký. Já vím, že třeba na Instagramu nebo pro lidi, když teďka o tom mluvím, s tím svým sluníčkovým nadhledem, který vždycky se snaží mít za jakékoliv situace, tak to není lehký. Lidi si myslí, že vlastně když se nějak takhle nastavíme, že ten život pak bude vlastně strašně lehký a bude všechno za náma chodit lehce. Vůbec. Ten život je o tom, když za náma něco přijde, jak my se k tomu postavíme, jaká naše reakce bude, jaký naše myšlení k tomu bude, jestli se z toho posedeme nebo neposedeme, jestli dokážeme si dát ty hranice, postavit se sami za sebe a přijmout ty situace vlastně jak jsou, protože když je přijmeme, ať už se děje cokoliv a vidíte, že opravdu tady byl opravdu velký zásah do toho mýho života, tak je důležité zachovat si tu chladnou hlavu po tom, co zprocesujeme ty emoce, které jsou potřeba dát ven a mít opravdu ten náhled toho a vždycky se na ty situace i ty nejhorší okamžiky dívat. Aha, takže Bůh asi mě chce někde jinde a chce pro mě mnohem víc, než já jsem si kdykoliv mohl představit. Chce lepší věci a tohle se děje pro moje nejvyšší dobro, protože za prvé, vždycky se to děje pro naše největší dobro a za druhé vám to dá aspoň opravdu takovou naději, těšit se, to, co v tom životě potřebujeme, mít vlastně tu naději a doufat a věřit, že to bude lepší, že si jdete za těma lepšíma zítřkama, za tím lepším životem, ale občas, jak se říká, řekni Bohu své plány, Bůh se bude smát, takže my, když si něco naplánujeme a chceme to nějak, tak to neznamená, že to úplně nejlepší pro nás. Tam nahoře ví, ta síla, kterou nevidíme, ten zdroj moc dobře ví, co je nejlepší pro nás. A tím, že my vlastně to nevidíme těma iluzema, tím matrixem, ve kterým žijeme, tak někdy nám musí otřást tím životem, aby jsme to byli schopni vidět. A to je vlastně to, proč oni mě museli otřást tím životem, celým životem, abych já konečně viděla a našla sebe. Našla sebe, nenašla žádný úspěchy a věci materiální zvenčí, ale abych našla ten největší dar, který mám a to jsem já, to jsme každý sám sobě. A já jsem strašně vděčná, ale jestli si myslíte, že to tady končí, tak to nekončí, protože tenhle příběh má velký twist, který přijde za chvíli. Takže Mexiko, já jsem nejvíc vděčná za všechno, co se tady dělo, udělo, ty náročné věci, ty hloubky, ve kterých jsme byli, i výšky, za všechno jsem vděčná, protože opět nebyla bych to já, kdo jsem teď, ale vlastně ten život mi dal strašný smysl tady. A nikdy jsem si, kdyby se mě řekli před 6 rokama, že budu žít v Mexiku, tak se na vás podívám takhle a zasměju se, protože vůbec nepřipadalo v úvahu. Amerika. Ale opravdu, já vlastně bych to takhle nemohla říct, kdyby mě ten Bůh takhle přesně nevzal tenkrát a neposadil do toho Mexika, protože já bych tady nebyla, ale evidentně jsem tady měla být. A o tom to je, že my někdy si myslíme, že někde máme být, ale vůbec ne. A pak vlastně se někdy zlobíme, že tohle se nám stalo a zůstáváme v té oběti a litujeme se. Je v pořádku, jak jsem řekla, ty emoce dát ven, být smutní, mít nějaké ublížení, nějak se cítit skrz tu situaci. Ale nemůžeme v tom zůstávat, protože pak se nedostaneme na tu druhou stranu. A není to někdy lehký, ale jenom vědět to, že jdete malej krok za krokem na tu druhou stranu za těma lepšíma věcma, pro to vaše nejvyšší dobro, abyste vlastně vy opravdu byli vnitřně naplnění a šťastní, tak musíme to překonat a já jsem si to opravdu odžila teď a tady, kdy já jsem v té Americe možná měla materiální věci a zažila jsem si tam to a úspěchy a viděla jsem ten svět a Hollywood, takový to, co chceme, co nám přijde úplně wow, ale nebylo to dlouhodobý. A nikdy mě to nenaplnilo, protože v momentě, kdy to odešlo, já jsem měla pocit, že jsem zase prázdná. Takže vlastně to naplnění vnitřní je opravdu nejdůležitější. Není to klišé, ale opravdu žádný materiální fyzické věci vám to nenajdou, nedají vám to, dají vám to na chvilku, to jasně. Ale v momentě, kdy to bude pryč, nebo vám to někdo veme, nebo se to ztratí, tak vlastně nám to štěstí s tím jde taky pryč. A proto je důležité být opravdu šťastní jen tak sami pro sebe, z toho života. Ne z věcí, které jsme dokázali nebo můžeme někomu ukázat, že máme, ale opravdu z nás, z toho života, z té naší esence, to, že máme ten krásný dar toho života tady být. A já bych vám tohle vůbec nedokázala říct, kdyby se mi tohle nestalo a nedalo mi to do Mexika. A opravdu já jsem v tom Mexiku tady měla možnost se ponořit do sebe, uzdravit si věci a
jsem za to strašně vděčná, že se to vlastně všechno takhle stalo a udělo, protože já bych se asi nikdy nevzala úplně takový čas na sebe a hodně jsem byla sama tady. Může vám to potvrdit, já jsem opravdu málo kde chodila. Vlastně první 2 roky, když jsme tady byli, první rok a půl, tak to jsme chodili často i do klubu, ještě to byla taková moje stará verze mě a opravdu před těma 2 rokama se úplně všechno změnilo, přetočilo a já jsem hodně začala být sama se sebou, povídat se sama se sebou, meditovat a opravdu dělat tu niterní práci v sobě, sedět v těch nepříjemných pocitech, porozumět sama sobě, svým emocím a učit se o sobě, abych vlastně nějak byla schopná ten život pak zvládat dál. A bylo to krásný čas a vím, že teďka vlastně už nastává ten čas, kdy já cítím zase takovou svoji sílu v sobě, že jsem si konečně tu sílu vzala zpátky, protože dlouho vlastně jsem byla jak motýl, když je v tom kukunu, v té larvičce uzavřený v tom kukun, jo, nevím, jak se řekne v češtině, tak přesně takhle jsem se cítila, teď mám pocit, kdybych se z toho pomalinku rvala ven a vlastně mohla ty svoje křídla dát ven a lítat opět, takže je to opravdu krásný čas a vzpomínka vlastně na ty 4 roky tady, jak to všechno šlo, jak se všechno měnilo a jak mi to ukazovalo, jak všechno bylo magický, ty znamení kolem mě, co děli, to fakt jako život, to fakt život sám napsal, to prostě nevymyslíte. A já určitě nějaký příběhy samotný z toho Mexika vám řeknu, opět se tady dělo všechno možný, ale teď to chci jenom držet tady v tomhle vlastně, v tom důvodu, proč jsem jenom tady. No a vlastně 3 roky jsem žila v tom, že vlastně mám zakázání, že nemůžu 5 let do Mexika. Tenkrát i ségra potom odcestovala do té Ameriky a to jsem ještě neměla v sobě zpracovaný, protože opravdu mě to tam ještě bolelo. Mrzelo mě to hodně dlouho, vlastně to, co se stalo. I když jsem se v Mexiku cítila velmi jako doma, byla jsem tady šťastná, tak určitě ta bolízka toho tam byla, nebo kdykoliv ten přítel vlastně jako jel přes ty hranice, tak opět jsem si říkala, já jsem tak blízko a tak daleko, jo. Vlastně ten paradox toho všeho byl, já tady vidím Ameriku, já teď momentálně žiju vedle plotu obrovského, který je s Amerikou. Jo, takže já jsem tak strašně blízka, přitom tak vlastně daleko. A pamatuju si, že opravdu, když tam tenkrát ta segrela, tak to bylo takový hodně bittersweet pro mě, protože strašně jsem byla ráda za ní, ale na jednu stranu to bylo wow, je to můj domov a pořád mi to asi chybí, asi bych tam ještě chtěla. Takže to trošku jsem ještě bojovala v sobě. Nicméně, myslím si, že tak 1,5 roku mě to trvalo opravdu zpracovat, kdy jsem pak tam neměla žádnou emoci, když se někdo bavil o Americe, nebo když tam někdo jel kolem nás blízkých a já jsem nemohla, nebo všichni jeli, já jsem zůstala doma, jo. Dlouho mi to tak jako trvalo ve mně zpracovalo, myslím si, že po tom 1,5 roku vlastně se tak ve mně ustálilo, já pochopila, přestala jsem bojovat proti tomu a řekla jsem, všechno se děje ve vyšším dobru a pokud já mám tady být z nějakého důvodu a nepouštím mě do té Ameriky, tak prostě tady budu a tak to je. A v momentě opravdu jsem to přijala, co je to důležité, to přijetí těch věcí v našem životě. I když se nám nelíbí, když proti ním chceme bojovat, tak to stejně vlastně nevyřešíme. Takže to nejlepší, co pro sebe můžeme udělat a vlastně pro všechno, je to jenom přijmout. Takže já v momentě, kdy jsem to přijala, tu situaci, že budu v Mexiku, nevím jak dlouho, bude všechno v pohodě, tak najednou 1,5 roku potom, co já jsem to zpracovala. Vlastně bylo to minulý léto, bylo to 20. července roku 2023, 3 dny před mýma narozeninama. Já jsem dostala hovor od přítele, který vlastně, když jezdíte přes ty hranice autem, tak vlastně taky vás posílají na tu secondary inspection, kterou jsem říkala, kde jsem byla já v té Atlantě na tom letišti. Vlastně taky vás tam můžou poslat, aby vám třeba prohlédli auto. Jo? Je to jako namátkový, ale vlastně mají tam takhle jako možnost, aby ty auta mohly prohlídnout. A tím, že ten můj přítel už tam byl několikrát, samozřejmě, tak vlastně udělal takový jako kamarády z těch officerů, co byli na tom imigrační, na těch hranicích, kde se jezdí jakoby jenom přijíždí se. A on se jich šel zeptat, jestli vlastně jako jsem byla vůbec vyhozena, protože my jsme psali dopis na vlastně ambasádu, aby jsme se odvolali s právníkem, vlastně psali jsme celý dokument toho, jak to bylo, co to bylo a bla, že mě vyhodili nelegálně, což vlastně je ta věc, kterou jsem chtěla tam dát. To celé moje vyhození bylo naprosto nelegální, co jsem zjistila vlastně postupem času, kdy jsem se bavila s víc právníkama imigračníma, s víc lidma, co tomu rozumí a celý ten proces, jak vlastně mě vyhodili a jak mě vyhodili a proč mě vyhodili, byl naprosto nelegální. A i s tou informací, že vlastně to vůbec nebylo spravedlivý vůči mně, jsem měla pocit, že nemůžu nic dělat. Do té doby, než se stal 20. července. A on se vlastně šel těch officerů zeptal, dal jim moje jméno, dal jim moje údaje, oni se podívali do systému
A co se stalo? You want to tell me that you literally freaking asked him, he literally put my name in a system and said there is nothing she can come. Yeah, there's nothing here. He's like, tell her to go to the consulate, fill out for a new visa. She's gonna get it for sure because there's nothing in the system. And he was like, and he's like, and FYI, if they throw her out, if they ban you, it goes to a secondary department. And nobody ever told us this. This is what's fucked up. He said if they ban you, it goes to a secondary department, and the paperwork has to be Trump tight. If the paperwork's not Trump tight, and there's not a good reason, and she said, based on what you're telling me, it doesn't seem like he had a good reason, they'll throw it out. She was like, but nobody will ever know because they don't have American addresses, so nobody would ever know. But she was like, yeah, she's like, it happens all the time. And I'm talking to a supervisor. She was super fucking cool. Right. I'll take you. We can go to secondary and I can take you to her. She'll do it right there in front of you. But she laughed. She's like, nah, that's not the way that works. Like, if you would, I should have fucking FaceTimed you. Because he's like, that's why he told her that. Because it didn't go in the system. Babe, I don't even know how to like process this information right now. Because number one, when we were talking about it, what did I tell you? If we find out that I never was banned and this happened, babe, if there is not God, then I don't know what like bigger evidence of God is there. Like, you know what I mean? You know what I mean? There's no bigger evidence of God literally was like, no, they are not gonna be in states. They have to go to Mexico. Like, to me is like... Takže jak jste mohli vidět, přítel mě zavolal s tím, že v systému jsem nebyla. Já jsem nikdy nebyla z té Ameriky vyhozena. Všechno to, co se stalo před těma 3 rokama v Atlantě na letišti, byla naprostá iluze. Děje se to, co jsem zjistila až teďka, děje se to hodně, že vlastně ti imigrační na tom letišti vlastně vy podepíšete papíry, má tam zaškrklý, že vás vyhodili na 5 let a vystraší vás, ale aby vás někdo dokázal opravdu vyhodit, co víme teďka o toho supervisor, nadřazenýho nad tím, co na tom imigračním sedí, takže vyhazovací proces vůbec není tak jednoduchý. Oni musí to do druhého spravovacího řízení, aby oni vlastně to prověřili a zjistili, a to vlastně ten důvod, který on podal, že mě vyhazuje, vůbec není ani legální, ani dostatečující na to, aby oni mě mohli vyhodit. A takže já jsem po 3 letech zjistila, že to moje celé vyhození byla naprostá iluze a já jsem do té Ameriky mohla celý ty 3 roky, co jsem tam nebyla. Takže když vám řeknu, jak jste mohli na tom videu vidět, ty emoce, které ve mně byly, protože já jsem jako, ty slzy ze mě šly z toho, že já jsem byla vlastně strašně zmatená, protože já jsem se tak smířila s tím, že ani do té Ameriky už jsem nechtěla. Já už jsem ztratila během těch 3 let a hlavně toho posledního roku a půl, že nechci do té Ameriky, že už tam nechci žít, vím, jaká Amerika je, jak je náročná, jak je nespravedlivá, jak ten jejich systém je opravdu, no. A nechtěla jsem tam žít opravdu, už mě to vlastně změnilo všechno, že pustila jsem nějakou myšlenku toho domova nějakého, kterého jsem tam měla a byla jsem fakt smířená s tím, že tam prostě těch dalších, a i kdyby to mě ještě ty další 2 roky, co tam nemůžu, prostě nepojedu. A teď najednou vám vlastně někdo dá tuhle informaci, že vy jste celou dobu mohli, že vy můžete i teďka a že vlastně všechno to byla jenom iluze a že opravdu Bůh to takhle zařídil, aby vás dostal na to místo, kde vás potřeboval, aby se stali tou osobou, kterou máte být, je naprostý úlet. Byl naprostý úlet a já do dneška, když nad tím přemýšlím, mně to přijde tak strašně magická záležitost, kterou nevymyslíte. Vemte si, jak jenom to potvrzuje, jak opravdu ten náš fyzický svět je jenom iluze. Takže když se věci dějou špatně, tak to vůbec neznamená, že to tak musí být nebo že to tak bude. Někde je to jenom iluze, aby nás přesměrovala jinam, aby nám ukázala něco, aby jsme se něco nového naučili, aby jsme změnili náš kurz, kam jedeme. A tohle je můj příběh, který já opravdu chci, aby lidi si vzali srdci toho, že wow, protože to, co se třeba v mém životě teďka děje, ve vašem, tak může být jenom iluze a vůbec to tak nemusí být, i když všechno vypadá, že je to právně ošetřený, vy máte pocit, že si nic nemůžete dělat, že nemáte nad tím kontrolu, ale když to přijmete, tu situaci, jaká je, jakákoliv situace, která se vám ve vašem životě děje, jak je, tak uvidíte, že najednou
vlastně přijde ta správná, krásná cesta, po které máte jít a odkryje všechno to, co potřebujete vědět. Takže pro mě vlastně, když mě se tahle informace odkryla, že já jsem byla vyhozená na 5 let, pak jsem nebyla vůbec vyhozená na 5 let, mohla jsem do té Ameriky, ale jela jsem do Mexika z nějakého důvodu, protože jsem tady musela být. A úplně, když jsem se takhle spojila, tak vlastně proto já jsem měla všechny ty emoce, jak jste viděli na tom videu, vlastně najednou já jsem tomu nemohla uvěřit. Já jsem si myslela, že mě kecá do toho mobilu. Já jsem se ho několikrát ptala, jako jestli fakt. Pak jsem ho tam ještě donutila jít znova a opravdu v tom systému nikdy nic nebylo. No a já, když jsem to zjistila, tak opravdu mě asi 12 hodin trvalo zprocesovat tu informaci, protože vemte si, že vám před 3 rokama někdo vytáhl srdce z těla a za 3 roky vám řekne, sorry, to byla jenom iluze. Úplně strašně zajímavý pocit, protože už jsem to vlastně jako měla zpracovaný, ale já vám nevím, jak vám to popsat. Já doufám, že to nějak z toho vnímáte, vzhledem k tomu, že opravdu byla iluze a mě nikdy nikdo nevyhodil. A vlastně ten nadřazený na tom imigračním, tady na to přijíždění těch hranic Tijuany do Ameriky, říkal tomu mému přítelovi, hele, to se děje často, oni prostě někdy cítí, že chcou být dneska, tak dneska budu ten bodec, co někoho vyhodí, ale to vůbec není tak jednoduchý. Je to strašně jednoduchý ošálit ty lidi, protože, jak jsem řekla, oni jsou právně a konstitucí prostě ochrání, že můžou lhát, můžou prostě legálně lhát, ale vy nemůžete lhát. Jo, já když jsem vlastně, když se vrátím k tomu, jak jsem stála na tom letišti 4 hodiny, tak vlastně mě říká, jako jestli mě najde něco v mobilu, co se jako nezhoduje s tím, co mu říkám, tak mě nechal přečíst cedulku na zdi, která jakoby tam bylo napsaný, že lhaní tomu federálnímu policajtovi je potrestáním $50,000 a 5 let ve vězení. Jo, to jsou prostě takový strachy, které oni vás jsou vystrachovat, jak vlastně celý svět nás žene do strachu, aby jsme se toho strachu operovali, aby jsme byli poslušní, aby jsme byli vlastně ve strachu, že co se nám stane, protože nám někdo dělá ty, ale vlastně všechno to je iluze. Já myslím si, že všichni jsme zažili situace v životě, kde jsme jednali z toho strachu a měli jsme strach, co se stane, a když máte ten strach z toho okolí, tak vás to opravdu zmáčkne a pak jednáme úplně jinak, než bychom jednali. A tenhle příběh je jeden z takových asi těch nejtěžších a nejkrásnějších zároveň, protože pro mě to opravdu byl důkaz jenom toho božství, toho Boha, že tohle nevymyslíte, aby vás takhle život a fyzický svět ošálil. No a samozřejmě já teďka asi se určitě ptáte, jestli jsem už jela do Ameriky, jak to bude a co bude. A můžu vám říct, že vlastně přišel ještě jeden zádrhel. Já do té Ameriky můžu, úplně bez problémů. Můžu vlastně teďka přijet. Jediný co, vlastně, když oni mě vyhodili, tak on mě z pasu normálně jakoby přeškrkal moje viza. Tím pádem já jsem vlastně nemohla je používat, že jo, dělala jsem si nový pas a nemám je. Jenže v systému ty viza, tím, že jsem nikdy nebyla vyhozená, nejsou zrušeny. Takže já v jejich systému mám viza, který jsem měla, ale nemám je fyzicky ve svém pasu. Tím pádem, když jsem si dělala online estu, která je pro nás Evropany, tak mě vlastně neautorizovali, protože mám už jedno viza v jejich systému. Takže teď je vlastně ten krok udělat to, abych já si zažádala o zrušení toho viza a pak vlastně můžu přijet kdykoliv, ale já vám můžu upřímně říct, já jsem vlastně na ambasádě tady americké byla v Mexiku, kdy jsem si chtěla o to zažádání, to zrušení zažádat. To byla spojka teda slova. A bylo to tak strašně, vlastně nestalo se vůbec nic, nebylo to nějaký, že by to vypadalo špatně, ale všechno bylo tak strašně zmatený a úplně divný, že jsem vlastně pochopila, OK, není vůbec ještě čas. Vlastně nemám žádnou touhu ani do té Ameriky se teďka podívat. Vlastně to ani nestojí za to, že tak jsem konečně přejela. Vlastně co jsem si třeba dřív plánovala, že vlastně i tohle video bych udělala, až budu mít vlastně tu možnost přijet a budu mít ty nový viza, aby to tak vlastně jako ucelilo tu story, ale vlastně pak jsem si říkala, proč? Tohle je prostě autentický čas, autentického já. Já chci, aby tenhle příběh lidi věděli, aby si třeba z toho něco dokázali vytáhnout pro sebe, nebo pokud jste v nějaké situaci, kde máte pocit opravdu, že vám to vyrvalo srdce z celého těla, tak jenom věři v to, že se to děje z lepšího důvodu, z vyššího důvodu. Když to bolí a je to nepříjemné, je to v pořádku. Musíte projít skrze to, přesně skrze to, vůbec to nepotlačovat. Nezůstávat v tom, ale prostě projít to a uvidíte, že jak to projdete, tam na té druhé straně čekají věci, které jste si opravdu nedokázali představit a ani vymyslet nebo přát, protože to jsou fakt věci z toho božího dění, z té energie, kterou my, jak říkám vždycky, nevidíme, ale je strašně reálná a existuje, protože nás navede na tu správnou cestu, aby jsme opravdu vnitřně byli
šťastní. Takže pokud se vám něco hroutí ve vašem životě a padá, tak je to z toho důvodu, abyste opravdu byli šťastní a naplnění. Nikdy se to neděje proti nám, nikdy se to neděje, aby nám to ublížilo, i když my ten pocit máme prvně, ale nikdy se to neděje, aby nás to zastavilo nebo aby nás to zlomilo. Snaží se nás to vždycky posílit a posunout. A proto já vlastně ani možná tu touhu nemám do té Ameriky. Ta Amerika pro mě byla hodně o dosažení něčeho, ukázání něčeho ostatním lidem, ukázání, že na to mám a že jsem tohle dokázala a všechno možný, takový ty egoistické věci, ale teď je to opravdu v tom, že já chci být jenom šťastná a je mě úplně jedno kde. Je mě úplně jedno, kde na světě budu šťastná, jenom chci být naplněná a šťastná teď a tady, tak jak jsem, tak jak to cítím, jak si to buduju už několik let v sobě sama, bez toho aniž bych měla k tomu štěstí ty materiální nebo fyzické okolnosti, situace a věci. Takže já vlastně jsem teďka v momentě v procesu toho, kdy někdy, až se rozhoupu v nejbližší době, tak vlastně si půjdu zrušit to vizu, který mám v tom systému, nebo si ho obnovím, nebo si udělám estu. Vlastně je to úplně jedno. Je zajímavý vědět tu informaci, jak vlastně teď mám na dlaní, že do té Ameriky můžu a před 3 rokama bych za to dala cokoliv a teď mě to je vlastně trošku tak svým způsobem jedno, ale ne jako ve špatným slova smyslu, samozřejmě tu možnost do té Ameriky chci mít. O to mě vlastně šlo celou dobu. Já jsem ten typ člověka, který miluje svobodu. Potřebuju svobodu ve všem, i co se týče samotného cestování logicky. A ta představa vlastně ty 3 roky, kdy jsem žila v té iluzi toho, že nemůžu do té Ameriky, že vám někdo zakazuje na svobodné zemi, na kterou jsme se narodili, že se tam postaví ploty a mosty, že jako nikam nemůžete, je úplně jako bylo vlastně šílený myslet na to. Já z toho metrického, fyzického jako pohledu to chápu, ale z těch ostatních vůbec. Takže pro mě asi jenom vědět to, že ta Ameriky můžu, kdybych chtěla, je ta svoboda, kterou jsem potřebovala a nepotřebuju k tomu to fyzické překročení těch hranic, protože mi to stejně nenaplní tak, jak jsem si myslela, že vlastně to je to, co mě chybí ke štěstí. Že do té Ameriky nemůžu. Až budu moc, tak budu šťastná. A vlastně vůbec nebylo. Takže, jak říkám, někdy si myslíme, že nás něco udělá šťastný a naplní a přesně takhle to musí být, jinak nebudeme šťastní. Tak to tak nemusí být, protože tam nahoře mají lepší plán, vyšší plán, který nás zavede přesně tam, kde opravdu budeme šťastní bez těch okolních věcí, které po čech toužíme, za kterýma se honíme, ale oni stejně jednoho dne tady nebudou, můžou odejít kdykoliv. A jak jsem řekla předtím, jenom důležitý budovat si ten krásný svět a ten pocit v sobě, protože ten si budete nést kamkoliv, kdekoliv budeme. A já, pokud jsem si svoje štěstí zavázala na Ameriku, na to místo, tak bylo logický, že pokud budu kdekoliv jinde, tak šťastná nebudu. Ale teď můžu být kdekoliv, i na Antarktidě a na severním pólu. A byla bych šťastná, protože jsem si to budovala dlouho, buduju, nikdy nepřestanu si to budovat. A je to ta svoboda. To je ta svoboda. Vědět, že můžete být kdekoliv, úplně kdekoliv na světě, ale budete šťastný. A já jsem strašně ráda, že tahle zkušenost mi to ukázala, že mě k tomu dovedla, i když to vůbec nebylo příjemný, opravdu na tu dobu teďka vzpomínám s láskou, ale předtím to bylo hodně těžký si připomínat ten fakt den, kdy jsem přijela zpátky do toho Česka z té Ameriky a měla jsem zasypaný celý život před očima, ale jsem strašně ráda, protože mi to posilnilo jak nic, mnohem víc než zkušenost s penězma v Americe, kterou mám o tom video na YouTube, jak jsem říkala. A já se strašně těším, co vlastně mě teďka v životě čeká dál, kam mě to zavede a všechny ty zkoušky a lekce, které jsem pozbírala tady v těchto 3 letech, 4 v Mexiku celkově, tak opravdu si budu nést až do konce života. Jsou to nenahraditelné zkušenosti a věci, vědomosti, které bych vlastně nezískala, kdybych si tou fyzickou zkušeností neprošla. A to je právě ono, o tom je to duchovno. Procházet si těma fyzickýma zkušenostmi, které nebudou vždycky růžový a pozitivní, ale záleží, jak my se k tomu postavíme. Mě opravdu můžete postavit kamkoliv teďka, může se dít cokoliv kolem mě a já budu pořád stejná. Já vím, že všechno vyjde v nejlepší pořádek a vždycky se takhle na ten život budu dívat. Myslím si, že je to perspektiva, kterou bychom každý měl mít v kapse při každé příležitosti a opravdu vždycky si vytáhnout, když už nevíme jak, jenom mít tu naději a tu důvěru v to, že opravdu to bude lepší, že ten zítřek bude lepší, že jsou krásné věci pro nás nachystané v té budoucnosti. Jenom si to musíme dovolit vidět v sobě nejdřív a dovolit si to sami sobě, že to můžeme zažívat. Všem se nám něco děje, někomu se dějou horší, lepší věci, ale je to opravdu podle toho, jak vlastně my tím životem proplouváme, jak se na ten život díváme, jak ho bereme, jak přijímáme věci, které k nám jdou do cesty, jak se s nima umíme poprat. A když se vlastně to naučíme, tak pak uvidíte, že fakt všechno, cokoliv na vás ten život hodí, tak vy budete
další věc na vyřešení, další možnost růst. A o tom ten náš život je, jenom růst a zlepšovat se přes tyhle momenty. A jak jsem řekla, já jsem nejvíc vděčná úplně za všechno, za poslední 4 roky, ze vším všudy. S tím horším, s tím lepším, s tím nejhorším, s tím nejlepším. A teď, když se dívám opravdu zpátky na všechno, takhle, kdybych si to takhle dala před sebe, tak je to krásná vzpomínka a okamžik toho, kdy vlastně já jsem se mezi těma 4 rokama takhle musela pozbírat a najít se, abych byla tím, kým jsem dnes, tou osobou, ve které se cítím dobře, která doufám bude inspirovat lidi, pomáhat lidem a ukazovat tu cestu a perspektivu, která někdy se ztratí v té bouřce, v tom tornádu, když se ocitneme v tom životě. Takže tohle byl můj příběh. Já doufám, že jsem nějaký věci nevynechala, ty důležitý hlavně, že jsem nevynechala, ale já doufám, že jste si třeba v tom našli něco, co vás může inspirovat, co vám pomůže ve vaší momentální životní situaci a že jste se u toho zapotili trošku se mnou, jak já jsem se tenkrát potila. Takže já vám přeju to nejkrásnější do života, jako vždy, abyste si našli tu svoji vlastní cestu, která vás bude naplňovat a bude vás dělat šťastný a abyste opravdu jenom vždycky měli ten pozitivní nadhled. Je v pořádku plakat, je v pořádku se vztekat, je v pořádku mít jakoukoliv emoci, ale jenom vědět, že ta emoce je teď, neidentifikovat se s tím, je to prostě teď, co jsme, co se děje, jsme lidi, ale vědět, že ta naše duše je vlastně jde po té nejlepší cestě, když se něco takového stane. Jde za tím štěstím, roste a to je to nejdůležitější. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se příště u dalšího videa. Uvidíme, co to bude, jak to bude. Já vím, že jsou velmi nekonzistentní s těma videama, ale já to opravdu vždycky dělám, jak to ke mně přijde. A doufám, že jsem řekla všechno. Já mám zmatek ve své hlavě týka z toho celého příběhu, jak jsem si musela šáhnout zpátky do minulosti a zahledat všechny ty věci, které se staly, ale já si myslím, že ty nejdůležitější pointy jsem řekla. A mějte se krásně a uvidíme se brzy.